V dnešním videu se společně podíváme na long range metu. Čau, já jsem Aris Bak, vítám tě u dnešního videa, a v dnešním videu se společně podíváme na zbraně, který se vyplatí hrát na long range, protože se jedná o jednu z nejčastějších vašich otázek, ať už na streamu nebo v YouTube komentářích se hodně ptáte, Adis, jaké AR se vyplatí hrát na dálku, co se vyplatí hrát na dálku, co je silnější, co je slabší. A v dnešním videu se společně na to podíváme, protože pokud znáte stránku True Game Data, tak na stránce True Game Data máte veškeré statistiky, které máte dostupné přímo ze hry. Takže se určitě dokoukej na dnešní video, protože se samozřejmě Podíváme i na buildy a podíváme se na to, jak jsem vůbec na to přišel, že se jedná o long range metu. Pokud se ti video bude líbit, dej like, dej odběr, protože pokud tohle video bude úspěšný, bude se vám hodně líbit, tak společně za pár dnů tohle to stejné udělám s SMGčkama. Takže určitě hoď i dolů nějaký komentář, ať se video doporučuje dál. Jinak co se týče mých loadoutů a chtěl bys si nějakou inspiraci, dole v popisku najdeš jeden z prvních odkazů moje loadouty. Emigroval jsem všechny loadouty z Kytru na True Game Data, protože to pro vás jednodušší a je to dokonce integrovaný s Twitch chatem, takže jak teď můžete vidět, stačí kliknout na odkaz, vidíte tam veškerý moje loadouty, vidíte tam i poznámky, které vám dávám ke zbraní, opravdu se snažím, aby to pro vás bylo co nejjednodušší, protože já ten čas, je to moje práce zkoumat ty zbraně, které jsou slabý a které jsou silný, tak mám, na rozdíl od vás, vy pokud chodíte do práce, máte rodinu, tak chápu, že pak pro vás může být těžší hrát Warzone, protože nevíte, co máte hrát, co máte expit a tak dále a tak dále. A proto chci dělat tyhle ty videa, abych vám usnadnil hraní a aby to hraní bylo opravdu zábavný. Tak jdeme se vrhnout na video. Tak ještě než se úplně vrhneme na statistiku, tak vám chci říct, jak jsem k té statistice došel, abyste věděli. Tady budeme se zaměřovat na kalderu. V kaldeře máte 300 HP, ček, když máte full pláty, Shot Location. Vy si tady vlastně můžete vybrat, aby vám ukazovala ta statistika, pokud s tou zbraní budete střílet jenom do hlavy, do krku, do břicha, do hrudi, ale nikdy nestřílíte pouze na jedno místo, opravdu tak není, takže já tím, že si předplácím True Game Data, tak mám vlastně přístup k takovým vlastně rozšířenějším funkcím, takže já si tady můžu nastavit vlastně kombinovaný shot locations, 15% do hlavy, 27% do, do hrudi a tak dále a tak dále. Ono je to vlastně tady nastavený už přímo od toho vývojáře, od Tonyho, který vlastně vytváří content do True Game Data. A je to daleko věrohodnější, než když si nastavíte, že střílíte třeba jenom do hlavy nebo do hrudi, protože tak není. Pokud si subscribenete, stojí to 500 korun měsíčně. Já podle tady té stránky stavím vlastně loadouty, pak je zkouším i ve hře, protože ne vždycky to, co vidíte ve statistikách, tak je dobře hratelný ve Warzone. Ale díky tomu, že si předplácím vlastně True Game Data, tak tu mám nějaké funkce, třeba vidím i Rico, já vám to nechci ukazovat, je to vlastně za peníze, takže nechci úplně exploitovat tady tu stránku ale nebojte se, všechno jsem zahrnul do dnešních statistik. Tady dole můžete vidět vlastně zbraně, které jsem tam dal, všechny zbraně, které tam tady dneska vlastně porovnáváme. Kápu, že tady bude spousta lidí, kteří my jsme to řešili na streamu, na Twitchi, takže jsme zkoušeli M13, M4 A1 a jsou to zbraně, které se nevyplatí prostě hrát kort na long range. Za chvilku vám vysvětlím proč. Takže jsme opravdu vybrali ty nejhratelnější zbraně na midrange na streamu takže určitě do naše na stream budeme tohleto dělat i s SMGčkama a další věc která je zahrnutá v dnešní statistice je vlastně statistika, co se týče přesnosti zbraně. Vemte si, že třeba hrajete, hrajete třeba STG, který vůbec nekope v tomhletom buildu. Moc nekope, nemá těžký recoil, ale nikdy se netrefíte stoprocentně na dálku. Jo? Takže tady jsem nastavil u těch zbraní, který míní kopou, tak jsem nastavil, že trefíte 90% toho, co vystřelíte, u zbraní, který víc kopou, jako je třeba Amax, chápu, nikdo může si říct, hele, pro mě Amax nekope, ano, pokud AMAX hrajete pořád, tak se naučíte ten recall. Já jsem to opravdu chtěl udělat pro takový ty víkendový hráče, takže jenom, abyste věděli, jak jsem dnešní statistiky nastavil. Zbraně, který víc kopou, jsem dal na 80%. Zbraně, které jsou takový kopací, nekopací, mohli byste s nima mít problém, jsem dal na 85%. A na 90% jsem dal zbraně, které nekopou, což je Cooper Karabina, Grau a třeba Automaton. No, protože pokud budete hrát zbraň, která vám hodně kope a bude mít dobrý time to kill, taky vám to k ničemu protože se netrefíte, jo. Takže pak je pro vás zase lepší hrát, pokud jste víkendoví hráči. Zbraní, které mají horší time to kill, ale míň kopou, to znamená, že se víc trefíte. A to jsem taky zahrnul do dnešních statistik. Takže pojďme se mrknout na tuhle tu statistiku. By the way, tuhle statistiku máte šernutou, takže když půjdete na můj profil, když se prokliknete na ty moje loadouty, tak tam uvidíte kolonku se statistikou Warzone Long Range Meta, takže tam můžete tohleto prohlídnout. Ale pokud nemáte předplacenou stránku True Game Data, tak vlastně ty statistiky budete mít jiné. To natáčím tohleto video. Takže jdem se na to mrknout. Zbraně, které dneska budeme porovnávat, vybrali jsme společně na streamu jedno LMG, to MG82, což je Cold War LMG. Toho buildu si nevšímejte, je to tady docela malý, nemusíte to kopírovat. Nějaký body si probereme ke konci videa a jak jsem říkal, mám to všechno na stránce, takže to nemusíte zkoumat lupou, kordy když se díváte na telefon. Takže MG82, což je Cold War LMG. XM4, skvělý AR pořád na midrange, Cold War AR, AK-47, Cold War AR, C-58, taky Cold War AR, pak tu máme nové Vanguard ARK, to je STG, -čko, CR56, což je Modern Warfare ARK, to je snad jediný, ne, pak tu máme ještě Grau, který jsem sem taky dal, protože Grau je u vás hodně oblíbený a docela jsem se kouknul na ty statistiky a vyzkoušel jsem ho ve hři, tak jsem byl překvapený pozitivně. Máme tu Automaton, což je Vanguard ARK, Cooper Karabina Vanguard ARK a AS44, což je taky Vanguard ARK. Když se podíváme na ty statistiky, tak tady jsou takové tečky. Ty tečky nám vlastně označují vlastně ten damage range. Třeba tady u konkrétně MG82, já vlastně si tady ty loadouty můžu skrýt, ať nás to moc nemáte. Tak u MG82 můžeme vidět, že MG82, aby se to pochopili, tak do 31,2 metrů má time to kill žádná celá 869. Ale pokud střílíte nad 31,2 metry, tak ten time to kill se zhorší vlastně z 0,8, když to zaokrolíme na 0,9. Jo, pak když tam máte víc zbraní, tak to vlastně vidíte a hrajeme primárně teď zbraně na dálku. Když si sem třeba přidáme AS44, tak vlastně můžeme vidět, že AS44 se od 31,2 metrů do 32,8 metrů. V tomhle rozmezí vás zabije rychleji AS-44 než vlastně to MGčko. Ale vlastně AS-44 vás od 32,8 metrů zabije o hodně pomalej, má daleko horší time to kill, time to kill je vlastně čas do zabití, tak vlastně vás MGčko zabije rychleji, protože AS-44 se v tomhletom nevyplatí hrát na dálku. Ano, vyplatí se hrát od 31,2 do 32,8 metrů. rozmezí toho jednoho metru zabijete nepřítele rychleji s ASK, ale nevyplatí se vůči MGčku třeba A44 tolik hrát, protože primárně s tou zbraní budeme střílet 50 A vejš metrů. No, tak jenom, abyste to pochopili, já si sem zase navolím úplně všechno a jdeme se vrhnout na nejsilnější zbraně a nejhratelnější zbraně. Jak můžete vidět, růžový MG82, což je LMG, tak má sice jedno z nejlepších time to killů do 31 metrů a ani ten druhý damage dropov není nejhorší, je to pořád silné LMG, ale je to LMG, to znamená, že jste limitovaný mobilitou, nejste s tou zbraní tak rychlejší, ale určitě se vyplatí vyzkoušet, ale třeba pro mě osobně to meta rozhodně není. Co se týče mety, tak tady můžeme vidět, sorry jsem trošku barvoslepej, uh, asi jako většina z vás chlapů, nebo aspoň doufám, že z vás někdo je taky barvoslepej, mám prostě problémy s barvama, tak STG, já se to takhle vždycky ověřím, tak STG je za mě meta AR na dálku. Jak můžete vidět, STG převálcuje úplně skoro všechny zbraně do 46 metrů, pak má nějaký ten damage drop off, protože od 46 metrů ten damage úplně není nejlepší, ale musíme brát v potaz, že STGčko skoro vůbec nekope a má skvělou bullet velocity, což se ukážeme za chvilinku. Takže STGčko za mě jedno z nejlepších ARek, pokud jste víkendoví hráči, nevíte, co na Expit, můžete si koupit teď Godzilla Bundle, dělal jsem na něj teď recenzi nedávno. Vpravo nahoře vám teď vyjde karta, protože to STGčko je tam dobře postavený, jenom pak by to chtělo vyměnit zásobník za 50 raný, za 60 raný, protože ten 60 raný je trošku víc kope. Ale jak říkám, STGčko, skoro žádný recall, co se týče mýho buildu, který najdete na True Game Data, a má dobrý time to kill, takže STG maže. Mám pro vás do budoucna připravený ještě video přímo z STG. Co se týče Modern Warfare Amaxu, který tady taky mám, tak můžete vidět, že nemá úplně špatný time to kill do 36 metrů, ale nad 36 metrů je to třetí nejhorší AR. Amax není hrozný AR, já jsem ho zkoušel. Problém s Amaxem mám jediný, se s ním strašně pomalej, ta mobilita je skoro podobná jako u LMG, 45 raný zásobník a třetí problém, který mám, je recall. Amax pro víkendový hráče není úplně stvořený. Není to úplně nejhorší AR, ale za mě jsou daleko lepší AR, než je Modern Warfare Amax. A tím je stoprocentně kolvorovský AK-47, které tady máme světle modré, takové možná i pro někoho zelené. A tak můžete vidět, že když se rovnáme Coldwarovské AK s Amaxem, ta Coldwarovské AK trošku vede, protože první damage drop off má až od 38 metrů a má sice úplně stejný time to kill jako Amax, ale Coldwarovský AK má 60 daný zásobník, a třeba mě se daleko líp ovládá Coldwarovský AK, než AMAX, 60 raný zásobník, rychlejší přebíjení a daleko lepší mobilita, takže já si myslím, že Coldwarovský AK úplně v pohodě převálcuje AMAX, sice chápu pro lidi, kteří dělají třeba na AMAX Obsidian, tak uh, je spousta lidí, kteří hrajou zbraně podle toho, jak vypadají. Třeba Alkan do dneška hraje RAM 7, kterou jsem se nezahrnul, protože RAM 7, M13, M4, se nejsou úplně ty nejlepší zbraně, opravdu se nevyplatí hrát, pokud neděláte nějakou challenge nebo nechcete mít nostalgické pocity. Dneska se opravdu zaměřujeme na ty top AR, který se vyplatí zkusit a na long range metu. Další zbraň, kterou tady máme, taková světle hnědá je vlastně zbraň, která se jmenuje Automaton. Automaton sice nemá nejlepší time to kill, ale Automaton zase skoro vůbec nekope. A pokud se podíváte na nějaký turnaj, tak Automaton je jedno z nejhranějších AR. Je to pravděpodobně kvůli tomu, že pokud se díváte třeba na kolaterál turnaj, tak na tom turnaji jsou zavanované nějaké zbraně a Automaton je taková univerzální Zbrání. Pokud se s automatonem naučíte jako můj teammate, Péťa hraje jenom s automatonem a tím, že ho udrží, protože ho hraje třeba dva měsíce v kuse a automaton má 75 raný zásobník, tak pokud se automaton dostane nějakému zkušenějšímu hráči do rukou, tak opravdu může dávat petelice. Třeba mě automaton se nehraje tak dobře, ale stoprocentně je to ARK, který si najde místo v mim a mělo by si najít místo i ve vašem loadoutu. Protože když se konkrétně podíváme třeba na ten damage dropov, tak vidíme, že automaton má jenom jeden damage dropov a je silnější třeba než STG. No, o 48 metrů má trošku lepší time to kill než STG, takže není to vůbec špatná zbraň. STG kope trošku míň, nemá 75 raný zásobník, takže automaton určitě se vyplatí vyzkoušet, pokud jste neskusili. Další zbraň tady v pozadí, kterou jsem úplně zapomněl, protože nebyla vidět, je to tady ta rudá barva, je AS44. AS44 má skvělý time to kill, i potom drop offu, který tady můžeme vidět po 32 metrech, tak vidíte, že je docela silný. Problém a 44 je to, že s trojkovou optikou vám bude docela dost kopat. a 44 má takový začátečnický rýkol, že vám kope docela dost a jde nahoru a doprava tak divně agresivně, takže úplně pro víkendový hráče nedoporučuju. Já jsem a 44 zkoušel a přijde mi docela fajn, ale víc jako sniper support dělali jsme se video. Určitě mrkněte a 44 jako sniper support. Tady teď vyjede, můžete si dát do playlistu přehrát později. Za světle zelenou barvou se skrývá vaše oblíbená Cooper karabina, která v třetí sezóně byla trošku bafnutá. Jak můžete vidět, do 30 metrů nemá úplně nejhorší time to kill, možná by se víc hodila jako sniper support, ale to se rozebereme v jednom z příštích videí ale za mě je to na dálku druhá nejhorší zbraň po C58. Ale ta barva, ta ta zelenkavá, světla zelená barva je C58, je to ten Metabelt A za mě C58 nemá úplně ten nejlepší time to kill, za mě se nevyplatí moc rád. I když má skvělou bullet velocity, za si to vysvětlíme, tak vlastně na dálku od 37 metrů je to vlastně nejhorší ARK na dálku. Co se týče XM4, která je fialová a krásně nám tady vyniká, tak XM4 je pořád skvělý ARK na midrange. Tady můžete vidět, že se nám trošku kryje s STG. -čkem. Ono o STG, když se bafnulo, tak začalo se hodně říkat, že STG je taková nová XM4. -ka. Dokonce STG je silnější, má lepší time to kill od 33,3 metrů do 38,6 metrů. Takže STG je o trošinku lepší než XM4 ty zbraně jsou si docela, docela dost podobný. Mě třeba XM4 strašně baví, koupil jsem si tam před rokem třeba Blueprint, který vypadá úplně famozně, takže XM4 si stále rád zahraju v loadoutu. Hlavně má 60 raný zásobník, STG má 50 raný zásobník, musíme probrat úplně všechno, nejenom time to kill, je tam opravdu spoustu věcí, které hrajou velkou roli. Takovou vojenskou zelenou má Grau, který mě překvapil, Grau je jedna z vašich nejoblíbenějších zbraní, kdo hraje Warzone na začátku, vzpomíná do dneška na Grau metu a Grau je opravdu skvělý. S těma procentama, který jsem tady navolil, jak jsem si říkal na začátku, tak Grau sice nemá nejlepší time to kill, ale tím, že vůbec nekope, má 60 raný zásobník, tak Grau je skvěle hratelný. Kort, pokud jste víkendoví hráči a máte u nějakých zbraní problém s recallem, tak Grau má skvělý time to kill i potom prvním damage dropu, má skvělý Time to Kill, který se nám tady s AS44. AS44 a Grau se s Recallem nedají vůbec srovnávat. Grau vede na plný čáře. Takže teď jsme si společně prošli statistiky Time to Killu a teď se vrhneme a doladíme nějaký maličkosti, jako je Bullet velocity, Mobilita a tak dále. Tady se společně zaměříme na některé věci, mě nejvíc zajímá ale Bullet velocity. Co je to vlastně Bullet velocity, pokud se díváte na toto video, se začátečníci tak asi nebudete vědět, co to je. Když tady srovnáme třeba C-58 nebo kolvorovský AK, který má dobrou bullet velocitu, třeba s automatonem, který má nejhorší bullet velocitu, tak pokud budete s automatonem střílet někoho, nějakého plachtíka, jak my říkáme, někdo, kdo letí na, na padáku a budete ho trekovat a budete střílet na něj, tak ty střely, ty kulky, jak vy říkáte, jak máte rádi tohleto slovo, tak budou lítat za něj, jo? Že čím lepší bullet velocita, třeba s XM4, s Cold Warovským AK se vám daleko líp bude střílet nějaký plachtík, někdo, kdo prostě letí. To je to vlastně jednotka toho, jak ta střela kulka je rychlá. Čím je bullet velocita větší, tím je kulka rychlejší, tím dřív dorazí na cíl. Takhle bych to asi řekl. Takže se můžeme podívat, jak už jsem řekl, automaton má nejhorší bule To znamená, že pokud nebudete zvyklí na automaton, budete střílet někoho ze vzduchu, bude vám to dělat problém, větší problém, než když budete střílet třeba s XM4 nebo celkově s Cold War zbraněmi. Cold War zbraně, Cold War ARK, LMGčka mají všeobecně skvělou bullet velocity. Vanguard zbraně, nevím jestli je to daný tím, že jsou to jako zbraně z druhé světové války, tak mají horší bullet velocity. Ale STGčko se třeba bafnulo a můžete vidět, že STGčko má skoro stejně skvělou bullet velocity jako Cold Warovské ARK nebo LMGčko. Takže STGčko se bafnulo, jak jsem říkal, STGčko má skvělou bullet velocity, STGčko je super, Uh, za mě je STG teď momentálně top AR -ko na long range. Můžeme se taky společně podívat na ADS time, to znamená, čím větší je tohleto číslo, tím později zamíříme s tou zbraní. Čím menší je číslo, tady můžeme vidět, že s MG, je to těžká zbraň, tak s MG zamíříme daleko později, než když budeme zaměřovat třeba s automatonem. Jo? Automaton Cooper karabina mají skvělý ADS time, protože na Vanguard zbraně si můžete dát do druhého perk slotu, což můžete je druhý perk slot, perk on hand, díky kterému budete rychleji zaměřovat, rychleji ADS -kovat. Takže s automatonem, s Cooper karabinou budeme potenciálně daleko dřív střílet na cíl, než třeba s MGčkem nebo s Cold Warovským Takže to musíme brát v potaz. Taky movement speed nebudu úplně řešit, protože movement speed, na movement speed nemáme primární zbraň AR -ko, nebo LMG, -čko, ale SMG. -čko. Těmhle loadoutům, který si dneska ukazujeme, se vyplatí hrát nějaké SMG. -čko. ADS movement speed je docela důležitý. ADS movement speed je vlastně jak rychlí jsme s tou zbraní, když vlastně ADSkujeme. Jo, některé Cold War zbraně nám umožňují to, že když ADSkujeme a střílíme, dělá to třeba Raider Stock, tak vlastně jsme rychlejší. Takže čím větší je tohle číslo, tím rychleji budeme v ADSku se pohybovat, což je důležitý. Protože pokud střílíme a zaměřujeme, tak nikdy snažíme se nestát na jednom místě a snažíme se hejbat, takzvaně strajfovat. Což je taky docela důležitý. Hipfireování neřešíme, o recallu jsme si něco řekli, to nemusíme teď vůbec řešit, to jsem pro vás vyřešil už já. A můžeme se kouknout na reload time, což je vlastně čas, za jak dlouho se ta zbraň uh, nabije. Jo, můžeme vidět, u LMG je to těžká zbraň, takže u LMG budeme nabíjet skoro 7 vteřin, ale u XM4 máme nabito za 2 až 4 vteřiny, což je taky důležitý. C58, STG, 2, 3 vteřiny, což není úplně nejhorší, proto jsem, sem třeba nedal faru, protože za mě fara spousta lidí říkalo, a když tam faru. Fara má takový zvláštní recall, ale to je ještě v pohodě, na to si zvyknete, ale fara se strašně dlouho nabíjí. Para se nabíjí 3,7 sekundy, pokud si to správně pamatuju ze včerejšího streamu, což je docela blbý. Samozřejmě na Vanguard zbraně můžeme si dát Slide of Hand, což je perk na rychlejší přebění. Já ho tam nemám, 3 sekundy mi přijdou docela v pohodě. A co se týče Kolvorovského AK, tak já si myslím, že se nabíjí, že tohle je špatně, že kolvorský AK se nabíjí rychleji. Já mám 60 raných zásobník se 45 raným zásobníkem, to bude asi trošku rychlejší. Kolvorový AK, já jenom klap, klap a máte přebyto, což je taky docela dost důležitý aspekt. No a teď se společně vrhneme na některé loadouty, nebudu vám ukazovat úplně všechny zbraně, jak postavit, které jsme si dneska porovnávali, všechno najdete na stránce True Game Data dole v popisku videa. Jak už jsem říkal, za mě meta zbraň je STG44, takhle postavená, MX Silencer, nejdelší barel, Carver foregrip pokud chcete, můžete úplně v pohodě hrát i handstop, já jsem si všiml, že pokud hrajete Handstop, tak sice máte trošku rychlejší ADS, protože Carver Forgrip nám zpomaluje ADS, -ko. já jsem to třeba moc nepoznal, ale Carver Forgrip nám trošku pomáhá s horizontálním recoilem. Handstop nám pomáhá s vertikálním recoilem, Carver Forgrip nám pomáhá s horizontálním i s vertikálním recoilem, jenom nám zpomaluje ADS, -ko, takže já na dálku doporučuji hrát Carver Forgrip, 50-raný zásobník, protože 50-raný zásobník nám zlepšuje fire rate i přestože nám zhoršuje damage což nám vůbec nevadí, protože i tak s tím letím zásobníkem STG má skvělý time to kill, zrychluje nám ADS, -ko, movement speed a pomáhá nám s recoilem. 60 raný zásobník můžete hrát taky. Není tam obrovský rozdíl tak v time to killu, ale je tam trošku rozdíl v ADS a je tam rozdíl samozřejmě i v recoilu. Langton munice, já hraju taped grip, střídám to, pokud chci rychleji switchovat sekundární a primární zbraň, hraju taped grip, pokud hrajou Perk emp tak hraju Polymer Grip, který nám pomáhá s Recoilem, aby nám zbraněště méně kopala. Dvojkovej nebo 3.6 scope je to opravdu na vás, můžete hrát i 3.6 scope, já jsem včera hrál dvojkovej. Taky záleží, jestli hrajete na 80 FoV na konzoli, pokud hrajete na konzoli, hrajte 2.5 scope. Pokud hrajete 120 FoV na počítači, můžete zkusit 3.6, bude to pro vás lepší. VDD 34S Stock, který nám zase pomáhá s Recoilem, můžete úplně v pohodě hrát předposlední VDD 27 stok, který nám trošku méně pomáhá s recoilem, ale zase nám zrychluje ADS, -ko. je to zase opravdu na vás, pokud budete hrát dvojkovou optiku, nebudete mít problém s recoilem, můžete hrát předposlední stok, budete ještě rychleji zaměřovat. Pokud budete hrát 3.6, hrajte poslední stok, protože se vám líp bude držet recoil. První perk, Slide of Hand, na rychlejší přebíjení. Uh, můžete svým způsobem hrát i Focus perk proti lepší Flinch Resistance. Nehrajte Vital perk, je to zbytečný. Ten Time to Kill není o tolik lepší a zhorší vám to zase Recall. Opravdu se to nevyplatí hrát. Vital nebo Vital perk, jak vy rádi říkáte, tak se nám nerfnul z druhou sezónou a už se nevyplatí hrát. On hand perk, který nám zrychluje ADS u Vanguard zbraní. Pokud jste budete expit, můžete hrát Surplus. Díky tady perku budete rychleji trošku expit. Nebo můžete hrát Fully Loaded perk, pokud pak piknete STG, budete mít full munici do ARka. Takže tohle je za mě meta build STG. Ještě se podíváme na Grau, který se za mě taky vyplatí hrát. Není to úplně ne ta největší meta, ale myslím si, že to je meta pro milovníky Modern Warfare zbraní. Monolithic Suppressor, Archangel Barrel, Commando Foregrip, Grip, který se 100% vyplatí hrát. Nehrajte tam Merc Foregrip, Grip, já chápu, že vám trošku víc pomůže s recoilem, ale strašně vám zpomaluje ADS, ko zaměřování. U Grau a to není potřeba, Grau mu vůbec skoro nekope. Commando foregrip. 50 nebo 60 raný zásobník, záleží jestli hrajete třeba sola nebo jestli hrajete kvody. 60 raný zásobník nám trošku zpomaluje ADS a trojková vlk optika, doporučuji hrát tento tento typou s můžete hrát i ten základní, je úplně v pohodě, u Modern Warfare zbraní je nejoblíbenější ten defaultní, a nebo s S tím, že pokud jste trihardi, jste borci, nedělá vám problém udržet grau, můžete místo underbarelu hrát tak laser, který vám zrychlí trošku ADS, aiming stability a pokud grau udržíte bez underbarrelu, hrajte tak laser. A do třetí se všeho dobrýho, podíváme se na automaton, který za mě se v třetí sezóně taky vyplatí hrát, taky nejuniverzálnější ARK na midrange, MX Silencer 600 mm BFA barrel, 2,5 nebo 3,6 optika, zase záleží na vás, stejně jako u STGčka, handstop under barrel, protože automaton nemá nějak extrémně velký recall, 75 raný zásobník, Langton munice, jako vždycky, když hrajeme zbraň na dálku, polymer grip, pokud chcete pomoct s recallem, pokud chcete rychleji zase svapovat zbraně, tak můžete hrát Taped Grip, zase rychleji budete svapovat zbraně. Nepotřebujete potom hrát Empt, ale s Empt je vždycky rychlejší. Anastasia Pedal Stock na lepší ovládání recoilu. Type Grip zase na lepší ovládání recoilu. A Fully Loaded Perk, pokud expíme automaton Surplus, anebo On Hand, pokud chceme mít rychlejší ADSkování. Takže tohle je za mě meta build automatonu. No a takhle nějak skládám každou sezónu, nebo vždycky, když vidím nějaký update loadouty. Nejdřív to poskládám na stránce True Game Data, protože tam mám perfektní data a hlavně podpořím Tonyho, který vím, že s tím má hodně práce. Pak to vyzkoušíme ve Warzone, jak se zbraň ovládá, jak se mi hraje, a pak pro vás takhle natočím video. Pokud byste chtěli další díl, kde řešíme SMG, kde hledáme SMG meta build nebo SMG meta zbraň nebo nejlepší sniper support, tak určitě dejte na video like, napište komentář, sdílejte kamarádům a pokud uvidím, že tohleto video má úspěch, hned pro vás natočím SMGčka. Všechno budeme zkoušet na streamu, takže doraž na můj Twitch. Moc si vážím všech diváků, který dorází na Twitch. Společně si občas i zahrajeme a pobavíme se jako každý den. Mějte se hezky, uvidíme se na streamu nebo u dalšího videa. Ahoj.